Vás teďka vítám z domova. Připravili jsme se na to, jak budeme stopovat pohádkový zvířata a zachraňovat je. A o to vás ale nikdo nepřipraví. Já vám totiž teďka ukážu, jak se dají takový zvířata stopovat i z domova. Učili jsme se morzovku a já jsem vám říkal, že na té morzovce je skvělá věc, že vám stačí vlastně tři různé věci odlišitelné a můžete z toho napsat celou abecedu, celou zprávu. Stačí vám, když budete mít nějakou věc, kterou budete značit tečky, nějakou věc, kterou budete značit čárky a nějakou věc, kterou odlišíte od sebe ty jednotlivé písmenka. A když dokážete vyluštit zprávu, kterou jsem vám tady napsal zase takovým jiným způsobem, tak vystopujete, zároveň získáte stopu prvního zvířátka, kterou si pak budete moct zapsat do vašeho deníčku. Tak, abyste to měli zase zajímavější, tak já jsem tentokrát ke psaní zprávy použil tady dobravčinu hračku, ze které se dělat různé barevné obrázky a já jsem z těch barevných čudlíků sestavil jedno slovo. Podívejte se na něj, jestli vám z toho bude jasný, co by to mohlo být. Je to slovo, který má raz, dva, tři, čtyři, pět písmen. Tak. A poslední nápoj, do kterého vám dám, vidíte, že to slovo jsem složil s čudlíků, který mají různé barvy, ale jsou tam jenom tři různé barvy. Takže je možný, že jedna barva představuje čárky, druhá tečky a ta třetí odděluje jednotlivý písmenka od sebe. Zkuste si to přepsat do čárek a teček, jestli vám to bude dávat smysl. Když vám z toho vyjde smysluplný slovo, tak si otevřete na počítači nebo na mobilu stránky oddíl.cz, to jsou naše oddílové stránky. A tam, když si za... Počkejte za... Ale... Když si za oddíl.cz napíšete to slovo, tak vás to přesně na stránky, kde dostanete tu stopu. Tu si překreslíte do vašeho deníčku a bude hotovo. Máte první stopu. Další vás budou čekat další týden. Tak těším se, že budete všichni úspěšní stopaři. Zatím ahoj.